Jak měřit a testovat aplikace? Ahoj, já jsem Jirka Hochman a vedu mediální tým Bullghostu. V dnešním tipu bych se rád podíval na to, jaký nástroje používat. A jako první tady máme Google Analytics, samozřejmě. Doufám, že už máte nasazený GA4, díky nim můžete měřit zdroje návštěvnosti, zaměřit se na nejkvalitnější obsah a optimalizovat konverzní poměry. A pokud jste surfaři nebo SEAři, tak Search Console je to pravý. Hledanost, pozice, počet indexovaných stránek a samozřejmě rychlost načítání, to je důležitý. Pokud to s tím SEM myslíte vážně, tak tady máme Collabim. Český nástroj, kdo by ho neznal. Pozice u vyhledávačů v čase, skvělý. Klíčový slova, jasný. A co technický SEO, to tam taky najdete. A pak tu máme velkého bratra. Hotjar, SmartSap, Clarity. Všechny tyhle ty nástroje pomáhají nahrávat uživatele. Není to šmírování, fakt ne. Konverzní okamžiky, sběr zpětné vazby, to všechno umí Hotjar. Umí to fakt hodně, využívejte to. A na závěr tu máme Google Optimize. Víte, na co jsou dobrý? No přece na AB testování, nebo ABC testování, nebo ABCD testování. Prostě otestujte různé varianty a vyberte tu nejlepší. Na to vám pomůže Google Optimize. Vyděláte víc peněz. A to byl můj poslední tip. Pojďme si to shrnout. Jaké nástroje používat k měření aplikace? Google Analytics, potom Search Console, pro Fenchmakery Collabim, pro šmíráky Hotjar, no a pro testery Google Optimize. Pokud to bylo moc rychlý a chtěli byste s něčím pomoct, nebo přijít aspoň na kafe, tak přijďte, rád se s váma potkám. A nebo pokud s něčím potřebujete pomoct, tak tips.blueghost.cz.